What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Gamerem a hrajeme naší oblíbenou mapu Diversity 3. Jak se daří, Gamere? Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Pokud jste neviděli minulý díl, natáčím to na střídačku, koukněte se ke Gamerovi na kanál. Další díl bude zase u něj, je to prostě klasická oldschoolová série. V tuhle chvíli se stále nacházíme na růžové vlně a chybí nám 3 vlny. Vln nám chybí o dost víc. Tady to jsou pouze 3 parkoury, které nám chybí, aby jsme získali růžovou. Takže to nebudeme obkecávat a jdeme rovnou tady na tu, která se jmenuje Spring in Your Step. Mně se nelíbí ta díra a že tady přes tu díru vidím nějakou jako fakt dost vysokou věž. Jo, takže myslím, že by tam na konci mohl být nějaký jako nějaká pastička, do který když stoupneme, tak spadneme až dolů. Jo. No a víš, čí doména je padání tady v té sérii? Ne, Gamere. Když se podíváme napravo na úmrtí, tak jeden z nás tam má 20. Ano, jeden z nás. Nebudeme jmenovat. Nebudeme jmenovat, Gamere, nebudeme jmenovat, ale naši diváci umí číst. A kudy? Třeba to špatně rady sestříhal. Jo, takhle, jasně, samozřejmě. To je jasný Photoshop. A třeba mu to popojelo kus. Jo, no samozřejmě, to bude ono. Vypadá to, že jsi našel správnou cestu, ale tohle je zajímavý parkour, protože nám zatím neříká vůbec nic. A ani vlastně nevíme, co by to mělo připomínat. Je to takové bludiště spíš s parkourem. Je to takový bludiště v úplně osvětlených jeskyních. Nice! Pěkně. Tady je to zpátky, když jsme to chtěli kvitnout. Ne, to nechceme, určitě to nechceme. Ty jsi měl pravdu, tam nahoře je ta věž, ze který můžeš spadnout přímo zpátky do té díry. A to nechceš. To vypadá jak nějaký mraveniště, že jo? Z boku. Nebo to jsou stromy. Třeba. Nebo, no jasně. Tak jo, ale tak... Ale spíš asi mraveniště, no. Tak to vypadá, že... A co je tohle? To je zahrádka, jasně, my jsme úplně mini. My jsme jako mravenci a tady to je normálně zahrádka. To je krtinec, tohle jsou kytky, vidíš to? No jo. A tamhle je portál, už ho vidím. Přijím jo, tamhle. Jo. Musíme to není dobrý. Jenom do středu toho stromu, nemusíme až úplně nahoru, takže to je docela v pohodě. No, jak se to řekne? Jak se to vezme? Myslíš si, že to bude tak jednoduchý? Co když se právě teď nacházíme v nejsložitější části a vůbec se mi nelíbí, jak se tady zúžuje? Jo, aha. A nakonec tam nic není. Prasklina ve stromu, ty. To je prostě hustý. Prasklina, tak to je hodně... Moment, Gamere. Tudy. Jdeme do toho stromu, tam jenom můžeš spadnout, ale... My se tam musíme teprve dostat na to místo, ze kterého můžeme spadnout. Jo, tady máš i tak trošku vyznačený ty schody. Jo? Že jsou z toho tmavšího dřeva. Že jdeš špatně. Ne. Já jsem šel špatně, nešel podle mě. Nemůže tam být zase víc cest? Já se teda trošku dojím, ale asi by to nebude stačit. Počkat, ty ses dostal tamhle na tu kytku, jo? No jo. Možná máš tak pravdu. Jako nenápadně našel tu cestu. No, počkej, ale ty máš fakt asi pravdu. Ne, jako vážně se mi to takhle sklouzlo, jako vážně. Já jsem držel shift. Tady se někdo někomu smál s tím, že má hodně pádu. Jo, já vím, Gamere, já vím, ale v tvém videu mi to tak moc šlo. Aj, dobrá, v pohodě. Jsem rád, že se připojuješ do klubu, že v tom nejsem sám. Tak jo. Já už jsem neměl hunger, víš? Jo, takhle, ty jsi neměl hunger. To zní jako typická školácká výmluva. Ale ono ti to respavnulo tam už, co? Jo. Dobrá, takže přes květiny do portálu. To vypadá normálně jako nějaký květ kytky. Ten portál trochu, že jo? A jo, já taky už nemám žádný hunger. To mě to asi každou chvíli může zabít taky. Ale já budu opatrnej. Hustý. Jo, tady jsme už zase celkem nízko k zemi. Jo, tady můžu sejít až úplně dolů. A tady vylézt nahoru. Gamere, počkej chviličku na mě. Už za tebou.
Dobrá, kam teď? Jasně. Jo, můžeš skočit klidně už. Jo? Jo, jo, tam nemusíš jít úplně nahoru. Nemusím? Kolik ti to ubralo srdíček? Jo, ono stačilo jít na ten list? Tak to já jdu níž, aby mě to nezabilo. Dobrý, kolik máš srdíček? Já mám 3,5. Což... No, mně chybí 1,5. Tak to seš na tom podstatně líp. Tady je potom mezera, jo? Teď jsem skoro spadl. Ale stejně se mi nezdá, proč tam je ta krtina a dá se spadnout až dolů. To zní jako nějaká past. Dobrý. Dobrý. Gamer, my jsme už úplně u toho? Jo, já jsem u toho. Nice. Jsi tam tak skočit? Jo. Dobrá, jdu tam. Počkej, já tě opatrně. Přeskočím. Tak opatrně. Můžeš. A jdeme do portálu. Jo. Skvěle, gamere, tady ti patří tvé uznání. Teda, tady ti patří mé uznání, protože jsi přišel na to, jak se tam dostat. No a teď nám zbývá modrá a fialová. Tak jdeme třeba na to je něco tu... z polštáři, tak jsem. Ok, ne, dobrá. Ne blankets, to je blanks, tak to ne, je něco jiného. To je vyplnit prázdno, nebo jako mezery. Jo, mezery, vyplň mezery. Vlastně deka, ne polštář, ale... Ano, nevadí. Hele, tlačítko. Cože? Abeceda? To je nějaký puzzle? Počkat, jak to funguje? Ne. Ne. Ne, gamere, gamere. Co to je? Ty tím, kam skočíš, tak použiješ tak... písmeno. A, esko bylo správně. Tady to taky. Tohle už ne. Ale jakmile yes. spadnu, tak to pokazím, co? Jo, tak to pokazíš. Takže co tam bylo? Včko a Sko, nebo? No určitě jdi na to Sko. Yes, Ičko. Počkej, já to budu psát. I, D, 3. Diversity 3 je ten text. Takže Včko. R. Na Sko, jestli najdeš. Nice, Včko. Na to Ičko, jasně. Čísla už nemusíš. Ečko, Ečko. Jo, přesně. A teď kámo, ti chybí to. Je těžký. Teď ti chybí to. Ne! Co by kolik by chybělo? Jenom Tčko a měl bys to hotový. Tak počkej, jak já jdu s tebou. Jako vážně. Jenom chybělo to. Jenom to, jo. Tak hele, já si beru pravou část a ty si ber levou část, ne, ale okay? To, když to někdo z nás pokazí, nejdřív si to zkus ty sám, protože když to někdo z nás pokazí, tak se to vyresetuje celý. Hele, Tčko. Na mého to nejde jako vnímat, co kde, ty prostě musíš jakoby to celý proběhnout. OK. Dobrý. Ne. Dobrý. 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 Už ti chybí jenom 3. Jaký písmena? V a Z. Ne, ne! V a Z. Tak oh. Počkej, vždy jdeme půlku, jo? Ok, tak ty jdi tu pravou. Já ty pravý 3 okay. A ty levý 3, jo? Jasný. Tak když půjdeme teoreticky jako had, tak by to mohlo fungovat. A na těch, co ti zružoví, tak můžeš... Ne, sorry. Ne, promiň, já promiň. Jsem... Oba dva. Mně to přestalo běhat. Já nemám hunger. Já taky nemám hunger. Nemůžeme nějak se zabít, aby jsme ho měli. Počkat, já mám prut, gamere. Tak jo, půjdeme na to starou cestou. Jo, dobrá, tak se prostě zabijem. Okay. Chápu, je to v pohodě, gamere. Diversity. Tak jo, E, dobrý. Přímo vedle toho Ečka je Včko. Jako tady, vlevo. Jo, tam. Teď ti chybí Sko, to je hned pod tebou. Jo, koukáš na něj. A teď chybí Y. Moment, já se podívám, kde je Y, než tam začneš skákat. Jo, tady. Jseš si jistý? Jo, asi jo. Ale nejsem s tím 100% jistý. Nice! A teď stůj. Oh, yes! Máme portál. Vyrobil se nám portál. Tohle celý nám trvalo pouhých 10 minut. Yes! Yes, tak pojď, gamere. Čekám tu na tebe. Do tohohle portálu musíme vkročit spolu. Zasloužená kooperace. Můžu z druhé strany, jo. Tak můžu. Jo, 3, 2, 1, teď!
Nice! Což znamená, že teď už nám chybí úplně poslední modrej parkour, který se jmenuje Room with View, což znamená pokoj s výhledem. Hej, ano, tak to prosím. Bude mega pěkný zase. Já jsem zvědavej. Jdeme na to! Kamo, ta mapa je prostě top. Moment, moment, moment. OK, tam už se nedostanem, nevadí. Tohle je prostě masakr. Aha. O, co? To je větrák. To je hustý. Dobrý, tak to byl větrák, který nás vyhodil nahoru. A teď se musíme dostat někam... nevím kam. Hele, pojďme třeba sem. Wow. Tak jo, důležitá, tyjo, důležitá věc. Pojďme alokovat portál. Pojďme alokovat portál. Podle mě je tamhle, gamer, vidíš ho? Jo, jasný. Tamhle na tom rakodrapu. Že jo? Varování. Nešplhat, hrozí smrt. Padám. Okay. Yeah. Proč jsi šel dolů? Jo, jsem tady. A víš, že gamer máme jít přímo do toho nejvyššího mrakodrapu? Jo, ale ono to je asi jediná cesta. Tak jo. Tak jdem. Dobrý. Skočil jsem za tebou. Vydrž. Neutíkej mi. Jo, přines se tu kamer, gamer zrovna umřel, kdyby vás to zajímalo. Já nevidím v tuhle chvíli cestu dál. Jo, už vím. Co tady ty parapety. A obskákat tohle do kolečka. Ono vám ta hra tak lehce radí tím, že dává modrou barvu. A jo. No, ale teď už nevím. No ty žebříky. Jo, tak to zkus. Já jsem myslel, že tam je ještě blok. Jo, máš pravdu, na ty žebříky. Na ty žebříky. Já mám hrozně málo srdíček, takže já se bojím, že při sebemenším parkouru teď bohužel zemřu. Ale v tuhle chvíli lezu po tady tom požárním uhnikovém schodišti, nebo spíš žebříkovišti, jestli se tomu tak dá říct, nahoru. A zjistíme, kam se dostaneme. Jestli tam bude cedulka, tady nic není. Nej tu cedulka, jsou tu zamčené dveře. Lezl nahoru nebo dolů? Nahoru. A máme tam jít nebo ne? To je dobrá otázka. Upřímně zatím nevím. Snažím se najít cestu. Ale asi ne. Do you want to see my little secret? Show me. Show me your little secret. Ty máš tu pavučinu, kterou si zpomalíš. Ne. Right here. Right here? Is Show me. Space. Space for me. Like... Jo, tamhle. Like this. You smart boy, you clever gamer. I like it. I like it like that. Mm-mm. Přišli jsme you na like to. It like that. Yes, pojď, zasyp tě těma šípama. No, tady máš na oplátku. Dobrý, Gabriel na to přišel, objevil díru v plotě, takže pokud jste se posledních pár minut byli do hlavy a říkali jste si, jak můžete být tak slepí, tak gratuluji. A tam asi nemáme jít. Já vím, kam máme. Jo, tady je modrá cesta, takže máme jít na modrou cestu, hádám. Jasný, a tady... Já mám půl srdíčka. Do vrtulníku. No tady umřu, že jo? No to umřeš. Jo, vidím tě. Já už jsem chtěl dát F-ko. Že kdyby celý, jo, tak bych se zblázdil. Jedno srdíčko. Já nevím, jestli máme jít tudy, jestli to není moc nebezpečný. Yes, máme a do té vody, stopro. OK, tady jsou ploty. Ha! Ne. Já mám půl srdíčka. Ona tě nezabije, nebo... Já vím, ale já jsem se... Tak do ní ale musíš stoupnout, gamer, jestli chceš posílit. To jako...
Nechci nic říkat, jo? Mě už z toho začíná hrabat. Myslím si, že toho parkouru bylo dost, protože jsme nemohli začít třeba, já nevím, nějakou... Jo, počkej, až v dalším dílu půjdem věcí. Do puzzle. A ty budeš říkat, ne, proč jsme nemohli začít třeba parkourem a šli jsme do puzzlu. Tohle je slepá cesta. Nebo jako ulička, ne cesta. A gamer, my jsme úplně slepí. Ta hra nám prostě dává modrou vlnu a říká, tady to je. Dá nám schody a říká, tady to je. A my prostě jdeme na druhou stranu a snažíme se řvát na tu hru a říkat jí, tady to není. A to jsme více ani my. Dobrý. No, hlavně ty. Jak hlavně? Ty jsi šel taky na druhou stranu. Ne, ne. Gebre, jsme v tom úplně oba stejně. Ty víc. Ne, ani náhodou. Yes, a tady na mě čeká jacuzzi. No jo. A penthouseík s repráčkama, DJským pultem a s výhledem na tady to velké město. Čau, Gebre. Tady no. Jsem nahoře, je to jednodušší, než si myslí... Můžeš dobrý. Můžeš to splnit. OK, jdu to splnit. Tada! Jo. Room with taky. The view. Dobrý, jsem to, jo, super. Hele, co tam skončilo? Vidíš to? Moment, moment. Aha, hele, koukej. Jo, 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 že jsme to splnili teďka. Gratuluji. Splnil hele, si to. Na druhé straně se spavnul teď. A co tam dělá? Vzal se jim vlnu? No já doufám, že se nám vzal vlnu. Ano, vzal, ale... Ne, co? Ale co? Já mu neřekneme, že to bylo zbytečný. Vlna. Ale pracoval si tak tvrdě, možná by si ty měl mít tu čest. Oni si hází s tou vlnou. Oni si přihazujou tu vlnu a hádají se o tom, kdo nám jí dá. Protože oba dva pracovali fakt tvrdě na téhle mapě. A teď si to přihazujou. Hoši, dejte mi tu vlnu. Prostě mi dejte tu vlnu. No ta, ne. Dejte mi tu vlnu. Dej mi tu vlnu. A to můžeme nějak jako sebrat? No, oni se tady prostě bez sebou tohle chvíli. Ne. Škoda, že tě nemůžu boostnout. Počkat. Chyť to. Ne, zas nic. Jak dlouho si s tím budete házet? Přestaňte! Máš jí? Nemám! No, dobrý, moment, co to je? Quit the branch, ne, určitě ne! Ne! Co, hej, co se to děje? Tam si spavnul nějaký další týpek, ale určitě nemůžeme odejít, nebo zničíme progres. Na, tohle by mělo pomoct. Yes! To není ta vlna, to je jump boost? Jo, to je jump boost. Jo, okej, takže teď, co se to stalo? Já mám tu vlnu! Jo, ty jsi ji chytil asi. Jo, já jsem ji chytil! Jo. Nice! Oh, yes! Tak, pojď vložit sem. Tak jo, tohle je historický okamžik, jdeme vložit růžovou vlnu. Ona zmizela. Pozor, zpátky, jo, zpátky. Jo, zpátky. Zpátky, zpátky, opatrně. Teď to analyzuje. A teďka to napíše, to je fake. To je fake. To by nás dobře podělalo. Yes! Parkour complete, kálo. Parkour. Oh. Tak to bylo mega těžký. Tak to nejtěžší čas máme za sebou. No to si úplně nejsem jistý, gamere, protože ono v minulém Diversity to bylo tak, že prostě jste měli misi, tu jste splnili a dostali jste vlnu. Teď musíte vůbec splnit třeba růžovou, proto, abyste se mohli dostat, já nevím, k nějaký další barvě, protože ta zelená vyžadovala nějaký special tool, který jsme neměli, který je přímo tady. Jo, tam jsme My se nedostali. My jsme si sem dávali věci, ne, k tý růžový do tý bedny, nebo ne? Já upřímně nevím, jak to bylo. Já vím, že jsem si někam dával věci, myslím. Podle mě jsme o ně prostě přišli. Jo, každopádně... ono se tady i píše, mimochodem. Parkour branch. Ale to jsme... Wow. To jsem nějak zapomněl, že se to tam psalo. No, tak gamere, co, hele, ty jsi teď pustil trasu k modrý, to je dobrý. Kam teď? Nevede to nikam? Ne, já jsem se jenom chtěl podívat, jenom tak jako rychle. Okej, okay. Mohli bychom teď udělat jednu věc, dojít někam, kde budeme pokračovat v dalším díle, ať teda diváci vědí, na co se mají těšit, tak jaká vlna tě je sympatická?
Hele, modrá. Modrá? Escape branch. Tak to nevím, zda chceme. Escape branch. To je útěk z dolu. Počkat, kudy ses tam dostal? Tudy? Jo, jo, už to mám. Chceš útěk z dolu? Se musíme dát ale minecart. O, oh, au. O! Ne, on se ti tam spavne minecart a ty zmačkneš tačítko. Jo. No, tak já jsem spadl. Já jsem udělal zase špatně. Ne, já jsem to zmáčkl a mě to odhodilo dolů. Jsem tam. Počkej, to mělo být přímo tady, že jo? Můžu tam prostě skočit tak? Můžu. Dobrý. Jdi si do minecartu, zmáčkni to. Čau. Wow, tak tohle je skvělý. Tohle je skvělý. Dobrá. Co nás tady bude čekat? Počkat. Vlezeme dovnitř, aby jsme zjistili, co nás čeká, protože předpokládám, že tam bude zase takový to lobíčko, jako bylo předtím. Gabre, až po tobě. Musíš taky asi. A už. Nevím, už to funguje. Hvězdná brána se otevírá. A vítej v našem únikovém dole. OK, jsme ve vězení. Takže dneska jsme skončili ve vězení. Dokážeme se z něj dostat, nebo ne? To bude otázka na další díl, který bude zase u Gamera. Každopádně díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když tam dáte like, můžete nám napsat něco do komentářů. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Mějte se hezky, ahoj!